Českých Budějovic zdraží parkovné. Pěší zóna v Jihlavě se otevře i pro cyklisty. Dnes začíná festival muzejních nocí. Zdravím vás z hlasatelny televize R1 Jih. Pojďme se podívat, jaké zprávy nám přinesl dnešní den. Na Českobudějovickém náměstí bude od začátku června dražší parkovné. Rozhodlo o tom vedení města. Radnice tak chce na náměstí Přemysla Otakara II. Omezit dlouhodobé stání a naopak dát šanci zaparkovat těm, kteří si do centra přijeli něco vyřídit. Dosud platili řidiči za první hodinu parkování na Českobudějovickém náměstí 30 korun. Nově to bude 40. První půl hodina bude stát 20 korun, druhá také 20 korun a potom každá další hodina 90 korun. Do konce srpna by měla být hotová analýza parkovacích míst v Českých Budějovicích. Teprve na jejím základě rozhodnou budějovičtí radní o rozšíření tarifních zón a definitivní výši parkovného v nich. V Jihlavě smí od včerejška cyklisté projíždět pěšími zónami. Dosud jim za průjezd historickými uličkami v centru města hrozila až 2000 pokuta nebo minimálně problémy se strážníky. Cyklisté by přesto měli jízdu pěšími zónami dobře zvážit. Je potřeba si uvědomit, že cyklisté nemají na pěší zóně přednost a rozhodně by si ji neměli vynucovat. Jihlavský koordinátor pro cyklistiku Pavel Šťastný vyzývá všechny cyklisty k rozvaze a používání zdravého rozumu. V Jihlavské zoo mají od včerejšího večera poprvé žirafy. Dva mladí samci dorazili z Německa a z Belgie. Zvířata potkalo na cestě do nového domova hned několik nástrah, takže žiraf se Jihlava dočkala s 12-hodinovým zpožděním. Více o příjezdu žiraf do Jihlavy vám přineseme v pondělní reportáži. Ode dneška až do 8. června se postupně otevře přes 300 muzeí, galerií a dalších kulturních institucí veřejnosti. A to v netradičním večerním čase. Začíná totiž 9. ročník festivalu muzejních nocí. V letošním roce proběhne slavnostní zahájení v Jindřichově Hradci. Místní muzeum je totiž jedním z trojice oceněných muzeí v prestižní soutěži Gloria Musealis. Muzeum Jindřichohradecka získalo ocenění za nové expozice, které představilo loni. Na konci letošního roku chce otevřít další, věnované Emě Destinové. Dílo operní divy proto bude také tématem Jindřichohradecké muzejní noci. Řadu muzejních nocí uzavře ta pražská 8. června. Festival navazuje na Mezinárodní den muzeí, který od roku 1977 každoročně připadá na 18. května. To je z dnešních Minut regionu vše. Dnes vás ještě čeká pořad z očí do očí s druhým dílem povídání se senátorem Tomio Okamurou. Naschledanou. Tento pořad vám přináší Jednota Kaplice, člen skupiny Coop. Jak bude zítra? No, tak moje koleno říká, že by bouřka být neměla. Já doufám, že bude slunečno, už jenom proto, že nás čeká školní výlet. Takže si myslím, že by mělo být tak, řekněme, od 16 do 20 stupňů, aby zase nebylo moc horko. Jak bude foukat vítr, jak silně? No, tak foukat vítr by mě mohl 5 metrů za sekundu. A bio? Bio dvojka. Tento pořad vám přináší stavební firma Máška. Spolehlivý partner pro vás. S úplnou uzavírkou se řidiči setkají v Havlíčkově Brodě v ulici U Traplů. Důvodem je havarijní stav mostu přes Náhon. Uzavírka je naplánována do 26. června. Televize R1 Jih ve spolupráci s kulturním zařízením města Pelhřimova vás srdečně zvou na živé natáčení pořadu Z očí do očí Šimona Pečenky, které se bude konat 22. května od 19 hodin v Městském divadle v Pelhřimově. Hlavními hosty pořadu budou zpěvačka Marcela Holanová a herec Ladislav Županič.